dobře, ještě mi to bylo svisle. To nevím. Tady jsme ve svahu. Náročnej učitel. Jako tak. Já, mobil. By měla být tak, že vlastně to místo štěpování by mělo být zhruba aspoň těch 5 cm nad tím terénem. Jo, na pomůcku stačí třeba nějaká lať, se takhle hodit. Jako by to byla lať. Jako by to byla lať, jo, tak můžem. Tak to mám trošku jako podhodit ještě, ne? Musím být vnější, myslím. A tahle je jaká, jako na škále? Těžká. Jako dobrá, špatná, jak jsi říkal, ty první podmínky. Tohle jsou jaký podmínky? No těžký. No, tak je to dřina, že byste někdo nevěděl. Ale krásně se na to kouká. Konečný výhon, což je tenhle. Ten jde dopryč. Ten jde dopryč. Tak půjdu. Ty. Boční výhony zakracujeme zhruba od 2/3. Proti terminálu. Proti terminálu, ten pak ještě ten jiná, potom jsme poletí od roviny k tomu terminálu. Ten terminál zhruba se stačí o polovinu, to je jedno. Plus minus pak jak rostlí. A vždycky metodou střídavého řezu, takže na tu ránu vyberete nějaký pupen, zhruba na půlku. A na druhou stranu. A na druhou stranu, jo, aby se ten stranu vrátil zpátky. A potom zase ty nůžky, jak jsem říkal. Plus minus. Děláme pomyslenou vodorovinu. A to je podzimní, jo, tohle to. To je podzimní výsadba. Teda, teďka na jaře to vysadíme. Vysadíme na jaře. Tak to ještě budeme stříhat jako víc. Tak to budeme stříhat mnohem hlouběji, protože si viděl ten kořenový systém. Škoda, že jsme zaplatili asi takový velký strom. Já jsem tak ustříhal ani stovky, ne? Zdej to právě každý centimetr. Takže ty jarní výsadby víceméně ty výhony zkrátíš na 2-3 pupeny. A ten terminál zhruba vlastně takhle ano, dlouhý, protože ty kořenový systém je malej, nemá ty kořínky, které by to vyživovaly ten stromek, a ten stromek vypařuje vodu. Takže prvním rokem ty sice jakoby oddálíš tvorbu té korunky, že zapěstuješ. Mám o 10 let asi. Během toho jednoho roku, ale je důležitý, že ten stromek přežije. To je důležitý, tak o tom žádná. Ježiši, kudyš. Kdo to tady řekl, tohleto slovo o jarní tam? Tam se teda počítají nějaký pupeny, jo? Ano. Jo, to není ani pupíry. Kdo za to může? Ukažme si na něj. Je to para. Jo, je to těžší. Je opravdu nezbytný, aby ten stromek zakořenil a přežil. Tak je možná pro mě lepší to sázet na podzim. Ano. Teď tu máme tři. Jo. Jedna k tomu poslední větev, druhá. Mhm. A je třetí. Ta hubenňůmka je jako serní? No, nechal bych ji asi, no. To by sklonu, když ji podpoříme, tak ona tak jo, zesílí. Tak ji podpoříme. Jo, a ten terminál, ten zase půjde. Jo. Jo, zase na ty nůžky. Jo, takže to budeme tady tu dílku jako danou, s tím zjadem. No, můžeme třeba ještě jako pokládě o kousek, že o chloupek. Aby jako trošku zmohl, to vytvení, no. Jo, odrovinka. Vlastně, nemám pivo, že nic. Ne, jo, nemáš tohle, ne. A tak, už máš foku. Jo, to jsme zkrátili, dobře? No. Tak. To zhruba taková kosterní, jo, jako už nevím.